Kolik to... Peťo, a kolik to jakoby hodí? Ty jsi to trefil sport? Dneska jsi věděl, že bude. Peťo, kolik to hodí? Taková sranda. Calvin Klein? Trojku. Hele, ale když chytne nějakou nemoc, tak úhrady jsou za tu cenu, co dostali, jo? Nechceš si to radši trochu pojistit? Teď tam zaskočila ta žába tamhle v zádu. Ty vole, to bude hezky. Ale je problém, že nesnáším studenou vodu, vole. Ale není zas tak studená. Je tak asi na 3 cm dovnitř. Dobrý je, že jsem měl asi 5 jegrů na tom malu. Výborně! Jo! Ještě pojď níž, no. Už to je dno, nebo ještě to půjde trochu dolů? Jako na mě to je studený. Peťa, Peťa, Peťa. Hele, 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 hele. Žádný podvádění. Peťo, Peťo, žádný podvádění, říkalo se. Přeplavat od zdi ke zdi. Couvni trochu. Couvni, neubírej, vole. Nebo dostaneš 1,9. No. A ještě trochu. A jeden. Ale furt z toho, jeden, ten furt z toho můžeš vyknout ti, trojka zpátky. Ne, sud, velký sud. Sud zpátky. To se řekli jste tak velký, takže desítku, čau. No a co, ale velký sud. Desítku, tak to kočí. A teď už to je vohovně, jdeme. Ale když kouká dozadu, tak můžu chcát, ne? Teda když nekouká. Zavolejte fotografa s fotografem. Ne, Libo, anebo aspoň panorku. Kukaj, jak to plavě na šikmo, si chce přidat dílku, vole. Jo, pěkně. No on nechce spíš k tomu, k té trubce, vole. Jo, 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 tam to jede, vole, ze zahrádek. Pěkně. To je pašák, to je pašák. Kolik to je s Kubou? 400 až... 440, no, plus minus. Peťo, došla voda, nebo jak to tady je? Žádný takový, musíš plavat. Jeden, Peťo! Ale... tak plavu trochu! Tady to je voňavka. Aplauz, holky, jeden, Peťo! Peťo, jste se měli podívat. Máš tady fanklub nahoře. Jedem! Ale ukáž, že nejseš boda. Boda je ostrašující. Ještě zpátky a je to. Jo, jo, ještě zpátky. Jdem, Peťo! Jo! Plný trenky bordelů! Pěkně, teď už to bude jenom lepší. Jak má plný trenky toho bahna, vole. Kdyby to bylo bahno, to je takovej, a tady je takovej fanklub, ty vole, to je paráda. Tak trošku podpořte ho, Peťo, jedem! Jo, Peťo! To je borec, co? Tak jako to docela směká, mě do toho je dobrý. A o půlnoci za trojku taky? To je frér! Peťo, máme asi tak třeba 500 shlédnutí, vole, zaplacená propagace na Facebooku, bomby. Ty vole, reklama zaplatila se. Ty vole, reklama nám zaplatila tvůj vejlet. Teď bomby ty hovna. Jsi dobré, ty vole, Peťo. Ukaž trenky, jak jsou plný. Ale mě to smrdilo. Jo! Peťa, vítěz. Pěkně.
Tak, bože. Tak hoši, pojďte praky. Zkontroluj podvozek, jestli není sedřený. Vysypej to bláto z trenek, ty vole. Prej, jestli ho najdeš, tam říkal strejda z hospody. No, ono tam taky nenajde slimáka. Já mám tam 2 litra.